Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude to nejlepší z kosmetiky za rok 2015. Já mám nachystaný zase nějaký věci, které jsem si minulý rok hrozně oblíbila, používala jsem je vážně furt dokola a prostě se staly takovou mojí rodinkou, který já se nevzdám. No a který to teda byly, jdeme teda na to. Já to budu brát tak nějak nahodile, to co vezmu, to vezmu. Takže jako první tady mám suchý šampon od Batiste. Šampony Batiste se konečně začaly dostávat do drogerie DM. Takže já jsem toto neskutečně ráda, protože jsem si už strašně dlouho jsem se chystala do každodenních potřeb, abych si ho koupila. Ale za takovou dlouhou dobu jsem se tam vůbec nedostala. Ale do drogerky, jo. A pak to měly tady ty šampony, já jsem z toho měla strašnou radost. Ten šampon nádherně voní, tady tohle je na objem. Teď jsem si koupila nějaký nový třešničkový. Ten taky krásně voní, takže ten bude určitě taky super. Ty vlastně to fakt nádherně nazdvihne tak jako. A jsou takový vzdušnější, takový nadechanější, čistší na pohled aspoň. Takže tohle je vždycky moje záchrana, když mám bad hair day. Já tu mám tady tělový mlíko do sprchy od Nivea. Tady tohle teda po opalování, já ho ale používala pak i normálně, myslím, že jsem ho začala používat někdy během léta a je vážně úžasný, krásně hydratuje, hezky voní po okurkách, takže takový svěží, jako je to spíš na takový ty letní měsíce, no, ale používám ho někdy i teďka, protože je vážně příjemný, takže proč ne? Dalším oblíbencem je tady tenhle ten enzymatický peeling s mořskýma řasem od GIA. Ten se stal mojí velkou stálicí, protože je vážně úžasný. I docela hezky voní. On tu pleť právě tak krásně vyhladí. Já jsem o něm mluvila, myslím, během roku tolikrát. Já mám pocit, že jsem měla snad možná ve třech monthly favorites, mám takový pocit, nevím, ale pořád jsem ho někde zmiňovala, protože je vážně úžasný a nemusíte tu pleť vlastně dřít a on vám ju i tak vyhladí a odstraní, nevím, asi ty černý tečky, já jich zase tolik nemám, takže to nepoznám. Ale tu pleť to vážně vyhladí, takže ten je úžasný. Další moje stálice je Garnier, tady ten odličovací gel. Už mám druhý balení, nebo vůbec celkově tady ty odličovací gely od Garnier jsou úplně bezvadný. Používám je pořád a od jiný značky ani jakože nechci. Já jsem prostě strašně spokojená tady s těma všema od Garnier. Všechny mi vyhovovaly za tím, co jsem měla. Měla jsem nějaký ten hroznový, pak jsem měla nějaký takový ten světle modrý, jako čistící a tenhle ten všechny úžasný. A tenhle je z nich teda asi takový nejlepší, i pro mě nejpříjemnější, jak voní, tak i jakože nejlíp čistí mi tak přijde. Dál tu mám micelárku od L'Oreal, která mi přišla během tohohle roku asi taková nejlepší, co jsem vyzkoušela. Vyzkoušela jsem od Nivea, měla jsem od Garnieru. Teď mám nějakou od Mixy, která je taky teda bezvadná, možná ještě maličko lepší než tahle, ale zase jsem ho začala používat až někdy v listopadu nebo někdy tak konci roku, takže jsem si říkala, že něco, co jsem používala trošičku díl, tak bude tohleto. A tam je teda vyhovovala moc, hezky odličovala, nedráždila pleť, neštípala v očích nic. Takže tu můžu jenom vřele doporučit, pro citlivou pleť, myslím. Nebo jo, pro suchou a citlivou pleť, což já mám, takže tam je vyhovovala moc. Další můj milášek, a tenhle je úplně nejmiláškovatější. Miluju tenhle krém na ruce od GIA, ten je bezkonkurenční. Musím si pořídit další, protože to je tak neskutečně nádherná vůně. Bych to mohla čuchat pořád, to je úplně nádhera. A ten krém je takový sice vodovější, ale on má v sobě, jako mi přijde, tak jako hodně vody, ale zase ty právě ty ruce krásně zhydratuje. A rychle se vsakuje, nenechává je mastný, takže ten je úplně nejlepší krém na ruce, jaký jsem kdy měla. Další takový moje srdcovka, doslova. Tady ten srdíčkový rozjasňovač od Makeup Revolution, ten je naprosto bezvadný, nebo I Love Makeup, jak chcete. Ten jsem taky používala během celého roku neustále, to je naprosto bombová věc. A to, že jsem ho používala denně, tak vidíte, že já jsem používala hlavně tu světlou stranu, tady to je na mě takový moc růžový a jak se to leskne, tak to nevypadá moc dobře. Takže používám hlavně tu světlou stranu, jak vidíte. Je to takový tady, takový by toto. Ale ten je naprosto úžasný, on se tak nádherně laskne. Já jsem se zase dala na tak dementní místo, jako vždycky. Že takhle, vidíte, že on se krásně laskne.
dodá fakt takový šmerc, takže mám nemám. Teď mám zase jiný od Makeup Revolution, ale vypadá podobně právě. To je jenom víc takový víc do růžova. A není až tak výrazný jako ten, co mám teďka na sobě, ale je úplně úžasné. A tohle je v odstínu Peachy Pink Kisses. Krásno. Pak tu mám dvě tvářenky a jedna je tady tahleta od Essence z jejich kolekce Brit Tea. Tou se trefili do mýho vkusu, to je naprosto bezkonkurenční. Je nádherná, ten relief růžiček je úžasný a je tam právě celá škála takových růžových odstínů, že když to spojíte, tak dostanete takový krásný probledulky. Když tu třeba něco výraznějšího, tak sahnu jenom tady po té tmavší třeba, ale chci uspojit tady s tímhletím, aby to bylo trošku rozjasněný. Je to takový, má to lehkej šimer, ta bílá, myslím zrovna jenom, jinak jsou matný. Krása tohle je prostě barva, která mi sedí. Vypadá přirozeně. Během celého roku jsem používala a vždycky vypadala dobře, protože vždycky si můžete vybrat buď světlejší nebo tmavší verzi, takže ta je naprosto úžasná. Tohle v odstínu Terrific Garden Party. Já to smíchám takhle zase celý. Ať vidíte. Ona je taková fakt úplně lehonce růžovoučka, strašně přirozená, hezká. A není nějaká prášivá nebo hrudkovatá, strašně jemná, dobře se blendí, takže je škoda, že už ji nevyrábějou, no. Jako, to se jim fakt povedlo, tohleto. A další tvářenka je od Astorou Skin Match. Bezvadná. Má to takovou zase tady ty dvě patra, kde je teda zrcátko. Což já jsem teda nepoužila ani jednou, já nemám ráda tady tohleto na produktech, ty zrcátka, já použiju vždycky takový tady to velký, co mám tady. A tady ta tvářenka, no víceméně stejný, jak tady tohleto, je to taková světlonká růžová, která mě sedí, zase je přirozená pro bledulky a její vhodná není tmavá, je to takový dobrý odstín. Tady ta růžová část má v sobě trošičku šimer, tady ta prostřední růžová je taková lehce třpitivá, ale fakt lehce. Takže na sluníčku v letě dodá krásný šimer, je nádherná. Já to zase svočnu. Ale už je tmavší než ta od Essence, jak vidíte. Ale pořád krásná a přirozená. A tohle je v odstínu 002 Peachy Coral. Další moje stálice, už mám druhý balení a nevzdám se. Je to tady tenhle ten transparentní pudr od Essence, který je tak strašně krásně jemně namletej, že tu pleť úplně vyhladí, dobře zmatní, během celého dne se nelesknu. Vypadá na pleti fakt strašně hezky. Už zase jsem na dně, už druhý mám a jako tohle je fakt úžasný pudr, nejoblíbenější, možná předčil ještě i ten můj oblíbený od Dermaclub, který jsem používala řadu let. Ještě tady mám jeden rozjasňovač, který jsem používala přes celý léto, nebo od jara, jak začalo být takový trošku teplo a začalo svítit sluníčko, tak tohle je úplně bezvadná věc. Je to tady tenhle ten rozjasňovač tekutej od Mimimi, který byl jednou v Ladyboxu. A vypadá na pleti úžasně, já vám ho zkusím rozblendit, jestli to bude vidět. Dodá takový bronzovej třpit na pleti. Tady. Strašně hezky odráží světlo, na to léto je úplně perfektní a ten odstín taky úžasný i pro bledule. No, tak v létě jsem trošku opálená, takže spíš pro tmavší. Teďka v zimě by to asi na mě moc nesedělo, by to na mě bylo takový moc bronz. Ale jinak je úplně úžasný, používala jsem ho normálně, nepoužívala jsem ani v létě pudr. Normálně jsem, ještě víc jsem právě rozjasňovala, takhle jsem se tady vždycky nanesla. Tady tenhle rozjasňovač zapracovala Beauty Blenderem a bezvadný. Mám tu teda i jeden make-up, který je bezkonkurenční, úžasný, nádherně voní. Je to teda tady tenhle ten Match Perfection od Rimmelu, který je bezvadný, naprosto bezvadný. Takže tady určitě doporučuji, krásně tak jako sjednotí pleť, rozzáří ju, protože myslím, že má i rozjasňovat, nejsem si teďka jistá, ale vypadá na pleti hrozně hezky, přirozeně, je to můj odstín, který mi vyloženě úžasně sedí, v letě teda ne, v letě spíše takový víc na zimu a hezky hydratuje, vůbec nevysušuje pleť, takže pro suchý typy bledulky, takže tohle pro vás. Dál to mám korektor, který je taky skvělý pro bledulky. Dokonce i na mě je teďka světlejší a to jsem tak vyblita. Úplně jako hodně světlá jsem. Je to tady tenhle ten od Astoru Perfect Stay. Tenhle prostě je úžasně světlej.
A nic není takovýho. Vy vidíte, že on je vážně světlunkej, ještě světlejší než jsem já, což se jako často nestává. To už je fakt jako skoro bílý. Ale je bezvadný, hezky zakraje, rozjasní pod očima, používám ho ráda. Tak, mám tu 3 stíny od E-Style, který E-Style, jsou úplně bezvadný a jsou to takový 3 moje top, který já používám stále a stále a jsou to takový univerzální barvičky. Takže jako první tady mám tenhle ten třpitivý bílej, který já používám na rozjasnění, hlavně do vnitřního koutku oka pod obočí, mám ho teďka na obojí. Tohle v odstínu teda 01 Moonlight. Je to taková fakt hodně třpitivá, studená, bílá, nádherná. Já mám zase svočnu. Vidíte, že ten rozjasnění úplně nádherně. Krásný stín. A pigmentovaní jsou jako blázen. Další mám v odstínu Hot Chocolate, tak tenhle ten hnědej. Je to matná hnědá, vidíte, to je taková čokoládka, krásná. A zase stačí máličko a je pigmentovaný jako blázen. Nádhera, teď jsem ještě jako nedala moc, jsem dala úplně minimum a je takhle krásně pigmentovaný. No a jako poslední je černý, který se vždycky hodí na třeba kouřovky nebo pistolinky, jsem to používala, tak ten mám taky svočnu, je taky mega tmavý. To je uhel prostě. Takže tenhle taky doporučuji, tohle v odstínu Midnight Black. Dál tu mám 2 rtěnky a jedna je tahleta od Essence 03 Calm Naturally. Je to taková přirozená mauve, taková nádherná, taková dofialková, kterou já mám strašně ráda a takovýhle odstíny mě prostě sedí. Takže tohle je moje stálice. Doufám, že ji nepřestanu vyrábět, protože je vážně bezvadná, ten odstín je naprosto uchvatný. A i to balení se mi hrozně líbí od Essence, co teďka má. A druhá rtěnka je od Avonu, kterou už bohužel nevyrábějí. A je to moje nejoblíbenější rtěnka asi snad ze všech. A hrozně mě mrzí, že už ji nedělají. Je to tady tahle ta srdíčková, je taková růžovo-mov. Zase je to takový podobný odstín jako tohleto, ale tohle je víc růžový. Tam to bylo víc do fialová, takový studina, tady to je takový... Teď ju nemám. Ale vypadá podobně jako tohleto, je to takový víc růžovější. Dodá to víc takovou šťávu těm rtům. A vypadá hrozně hezky, ale ještě jí mám dost, já ji docela šetřím. I když ho používám tak často, ale nedávám jí moc. Ale je krásná. A tohle je odstín Flirt Alert. Prosím, vraťte tyhle rtěnky, jsou bezvadný. Pak tu mám tušku na rty, kterou taky strašně ráda používám, zase je to mauve barvička, já ji prostě žeru. A je to teda tuška od Zoevy, kterou vám taky nespočetněkrát vždycky ukazuju v oblíbencích pořád, takže ta se prostě u mě drží. Teď ji trošičku nahradila, což je dobře, protože Zoeva má docela drhý věci, a nahradila ji tuška od E-Style, která... E-Style, je to od E-Style, jo. Od E-Style nahradila tuška, která je taková víc mov, tady to je zase víc do růžová, ale obě jsou krásný, já mám svočnu. Vidíte, krásná barvička. Je to matný teda, takže určitě nesnesu mít jenom samotnou na rtech, to je totiž strašně vysušující a já to nesnesu, já musím mít prostě takový vláční rty. A tohle to teda rozhodně nedělá, takže si často dodám vždycky nějakou rtěnku. Třeba zrovna tady tuhletu od Avonu. Takže to je bezvadné. A tohle od Stintra Rose Cooly, nebo tak nějak. Další moje oblíbená tuška, a tohle teda je tuška na oči, má i ořezávátko, to je taky suprový, je od Make Up Revolution, je krásně černá a... Krásně černá. A drží, mám ji vždycky na waterline, používám ji pořád. A našla jsem si konečně svoji černou tušku oblíbenou, která stojí za to a je levná. Za 50 korun, úžasná věc. Mám tu jedinou řasenku a ta je teda od Astoru Seduction Coast, tahle ta zlatá, úžasná, kterou používám, mám pocit celý rok. Má tady tenhle ten přesýpačkový kartáček, já vám to ukážu, tady to dobře vidíte. Má takový přesýpačkový kartáček, řasy krásně zahustí, prodlouží, natočí všechno. Takže to je taková univerzální na všechno, mě se hrozně dobře používá. A už mi trošičku vysychá, dochází spíš, no nevysychá, ona fakt jako furt je dobře mokrá, nebo tak jako dipsy bývá, ale už jí tam není tolik. Takže asi si ji pořídím ještě jednou, protože je fakt bezvadná. Pak tu mám černý linky a já mám tady tyhle ty od Miss Sporty, jsou to tekutý teda linky, to jsou moje první tekutý linky a
jsem z nich nadšená, protože mají fakt úplně ten linký štěteček. Vidíte, že ani není vidět skoro. Linky se s ní krásně malujou. A jsou fakt takhle, to jsou vony, takhle černo-černý, hezky se s nimi maluje až semka. A jsou krásně ten linky, takže s tím vytvoříte perfektní linku a vydrží to fakt celý den, takže zkuste. Výborná a za skvělou cenu. Pak tu mám tři štětce a jeden je od Hakuro H50S, ten teda používala jsem na make-up a nikdy jsem neměla make-up tak pěkně naneseně jako s tímhletím štětcem. Krásně se rozetře, zapracuje, nedělá čmouhy, teď si ho musím teda vypravit, protože už není použitelný. Jak je stvrdlej, tu na make-upu v tom je, jo, takže teď ho nepoužívám momentálně, protože jsem líná si ho umýt. Ale je úžasný. Další je taky od Hakuro a tohle je H21, který já používám teda na konturování, krásně to rozblendí právě ten bronzer. Na tvářenku mi nevyhovoval, ale na bronzer ho používám celý rok a naprosto úžasná věc, jenom trochu pilcháky, přírodní štětin, tak z toho furt něco padá. A poslední je teda od Essence a je to tady ten blendící, který já používám teda do záhybu. A taky bezvadný, já to nanáším jakože jako podklad, první stín jako podklad nějaký, třeba hnědej do záhybu nebo něco takového, tak na toho používám a je bezvadný. No a poslední věc, kterou tu mám, je paletka od Makeup Revolution, tady tahleta, kterou používám skoro denně. Je to taková moje go-to paletka, nevím, prostě kdykoliv jdu třeba do práce nebo tak, tak sáhnu tady po tý, protože má strašně takový přirozený odstíny, hlavně používám, nejčastěji používám do záhybu tuhle, přes celý víčko třeba tuhle, do záhybu tuhle, nebo si tady dám nějaký světlejší, tady ty fialový, mám tak ráda, všechny prostě z toho využiju, nebo přes celý víčko. I ta modrá vypadá hrozně hezky, taková přirozená modrá, takže tady z té paletky jsem nadšená. Tohle je teda Redemption Palette Essential Mattes. Tahle je bezvadná, doporučuju. Ty světky odstíny jsou na prty, já vůbec nepoužívám, ale odsud je to skvělá paletka. No a tohle byly teda všechny oblíbenci za rok 2015. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba nějaké věci vyzkoušíte. A když tak mi napište do komentářů, jaké byly vaše oblíbené věci. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!